Dámy a pánové, já vás vítám po strašně, ale strašně dlouhý době u nového videa a to rovnou z Minecraftího Let's Play. Zrovna nám tady, jo, zapadá nám slunce, protože já už vůbec nevím, jak tady Minecraft funguje, jak to tady vůbec u mě vypadá doma, jelikož jste si mohli všimnout, že pokud se nepletu, tak řekl bych, tak 2 měsíce nebyly videa z Minecraftu určitě, možná to je ještě díl, čímž si nejsem vůbec jistý, já jsem to nějakým způsobem nekontroloval, takže jen tak si tady projdeme a ukážeme si asi tak, co tady máme, protože pro mě to bude asi úplně stejný překvapení jako pro vás, jelikož teď jsem to zapnul a šel jsem natáčet, takže vyspíme se, ať máme hezký den, což je základ. A jdeme teda na nějakou tu prohlídku, ukázku. Co máme vůbec v inventu? No máme tady asi to, co jsme tady měli minule, takže asi tohle, co jste mohli vidět. No, já doufám, že to je bezpečný, tamhle bych to nevyfailil. Tamhle bude snad voda. Je tady voda, díky bohu. No a tady máme z nějakýho, ty kráso, tady nás někdo vyčoroval, ne? Prd. Dobrý. Nevím, proč tady byly takovýhle díry, což ale nevadí. Takže v nějakým z minulých dílů jsme... Co to je ten netopír? Jasný! V nějakým z minulých dílů jsme si tady stavili tenhle ten důl. Potom jsme byli dokonce snad i v Nedru, určitě jsme tam byli. No a jdeme na to. Já se kouknu jenom do truhel, tak nějak co tam máme, jelikož opravdu... Pro mě je to úplně stejný překvapení jako pro vás, tady máme nějaký kouly, to nás nezajímá. No a tady máme 2 plný čestky, které jsou docela relativně, by se dalo říct, že jsou narvaný. Myslím si, že i ta druhá, jasně. Tady máme dokonce i 3 dia a jinak surovin nemáme až tolik. Takže první, na co půjdem? A teďka čím se to kurně těží? No na to přijdem, já si vezmu krumpáče, když taky lopatu, ale no když tak to bude fail, koho to zajímá, že jo. Takže na co se určitě chci jít kouknout, jsou tyhle ty kleje, který máme tady kousek, takže tak. Jinak od dnešního dílu opravdu nečekejte žádný extra, jak bych to nazval, no, žádný extra aktivity, co bychom tady mohli dělat, protože opravdu je to takový návrat trošku do Minecraftu, který neplánu, že by byl tak častý na mém kanále, ale rozhodně tady bude. Bude jenom jedna série z tady toho obyčejného Minecraftu, což je prostě takový ten základ, který vám může Let's Player nabídnout z Minecraftu. Jednoduše a čistě řečeno prostě vanila. I tak je vlastně tato série pojmenovaná. No ale nic jiného opravdu nečekejte. No. A tady se ukazuje to, že jsem Minecraft nehrál hodně dlouho a jsem hodně velká lama na to, aby tady něco vylez a vyskákal. Každopádně já se to tady pokusím nějak vyšplat, nějak, oh my god. Bože, kde je nějaká šetrná cesta, kde já tady nemusím jíst, anebo. Já si třeba bych se tady s tím babral, že jo, ale zkusíme to ještě tady na férovku poslední cestou někde. Ale pokud to nevíde, jakože to vypadá, že teď tam vylezem, jo, vylezli jsme. No, chtěl jsem to udělat jednoduchým stylem, že bych si prostě a jednoduše pod sebe dával nějaký bloky. No, to je úplně to nejjednodušší, co tady můžu udělat. Tak já se ještě jenom kouknu, co tady máme a nemáme, protože mě to opravdu zajímá. Já si tady naprosto nepamatuju, co jsme tady měli a neměli. Jelikož 2 měsíce zpátky si fakt... nepamatuju si to. Fakt ne. No, abych teda neokecával a nezdržoval úplně, tak natěžím si tenhle ten klej, který je pro mě základní a důležitou surovinou. Tak, tenhle ten pavej hezky. Jo, a udělal jsem opravdu dobře, že jsem si dal krumpáč, protože myslím si, že bych tady šeredně narazil na to, že lopatou bych to fakt a vážně nevykopal. Takže rozhodně jsme s tím udělali dobrý krok vpřed. No, jinak jsem koukal, že mám opravdu docela fakt prázdný inventář, ne, že ne. Udělal jsem hodně chytrou věc. Když si to tady nějak, tady to ještě s něčím stuknout, pojď. Tak, nějak se nám to nastakovalo, že nevím, jak to tady funguje, takže když si to takhle nějakým způsobem porovnáme, kytičku můžu hodit třeba do kytek, no, třeba někam pryč, ale když si udělám takhle pořádek, jo, tak si všimněte, jak mám opravdu hodně chytře vyprázdný inventář. Já jenom jsem chtěl na to upozornit, že jsem si toho všiml, teď, když jsem to otevřel, tak opravdu mám prázdný invent. Kdo by to řekl a hlavně kdo by to čekal, že já bych to měl vyprázdný. Já většinou, když chodím na takovýhle nějaký výpravy, tak po většinou ho mám přesně takhle plný, takže já se tomu ani vlastně nedivím. Myslím si, že vy ani už taky někdo na mě kouká ty díl, takže na tohle už jsme prostě zvyklí. No a teď doplníme Hungry Pack, který nám momentálně ubývá teda sakra rychle, protože tenhle ten Demon Steve, on prostě člověk tady s ním chvilku maká, on hned dělá unavení, jo. To je prostě neskutečný. On se tady kopne do pár bloků a okamžitě má zase hlad. To aby tvůrci z Mojangu vymysleli si nějakou pizzu do Minecraftu, aby to přidávalo celý tenhle ten bar, jakoby celých těch, kolik je, 1, 2, 3, 9, asi 10 bych to tak viděl, jestli jsem počítal dobře, ale nejsem si vůbec jistý, protože bylo to opravdu na rychlovku. No a co my budeme dělat dál? Dnešní díl bude takový asi relativně obsáhlý, dost protříhaný, řekl bych. Uvidíme, jak to celkově dopadne, ale budeme tady snad dělat víc aktivit, než jenom tady nakopání nějakého kleje a takovýho. Mimochodem, není trošku nová ta textura té hlíny?
Mně přijde, jak kdyby do té hodiny byl přidaný jakoby ten štěrk, tady ty šedý tečky, že jako já jsem na tohle docela všímavý, co se týče nějakých takových kosmetických úprav. A přijde mi, teda nechci, jako možná je to způsobený tím, že jsem Minecraft fakt neviděl hrozně dlouho, takže mi to může opravdu jenom tak připadat, ale já si tak trošičku myslím, že ta textura upravená je, ale fakt nechci kecat, nechci říkat nějakou milou informaci, ale přijde mi to. Každopádně můžete mi to napsat do dokumentu, protože vy určitě co sledujete tohleto video, tak Minecraft hrajete častěji momentálně než já, takže byste to mohli vědět. No a kolik toho budeme mít? Určitě od každého, abych měl tak aspoň nějaký takový ty designový prvky v našem bydleníčku nebo na něco podobného, protože mě se všechny tyhle ty bloky rozhodně hodí a rozhodně na něco využiju, takže v tom bych žádný problém neviděl. No hele, tamhle dole, když se všimnete, jsem tam viděl i pumpkiny, takže to se nám taky bude hodit. Mimochodem to mě vede k nápadu, že bychom si nějaký věci mohli nasadit, jelikož doma tam mám semínka na melounci, myslím. Určitě tam mám semínka, když tady mám melouny, takže to bychom určitě mohli udělat. Tak kolik to bude? Teď ještě jeden a máme tak super. A tady od toho hnědýho si vezmeme ještě 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak měli bychom taky tak paráda. No, takže to bychom měli první věcičku, kterou jsem plánoval udělat na kameře, protože jsem si říkal, proč tohle dělat za kamerou, když je to takový návrat a jestli to stihneme, tak si tady bohužel vás Yes, po dlouhý době jsme si trošku zafajtili. Tady máme creeperouše, nebo okej. Tak jo, a díky za bloky. Já jsem tě do toho nenutil a tam máme dalšího, ale toho necháme klidně si tam odpočívat ve tmě, jelikož na něj fakt nemám náladu. Doufám, že mě nepronásleduje ten stalker. No, snad ne, vypadá to tak. A my si tady skočíme teda pro tyhle ty oranžové věci. Normální člověk to nazývá pumpkiny. Já tomu budu říkat věci a to se dělá sekirkou. Nic, anebo šlo by to i tímhle? Já nevím, něčím to vykopu a hlavně musím urodit třeba kytku. Kytky fakt nepotřebuju. Čím to jde nejrychleji, já fakt vůbec nevím. Rozhodně vím, že by se to mělo kopat sekirkou, kterou ale momentálně bohužel nemáme. A proč si plácat vlastně diamantový krumpáč, ale tímhle by to mohlo. Jo, jasný, mečem to jde taky. OK, tak se vracíme trošku ke kořenům, k základu Minecraftu a poznáváme, jak a co se vlastně těží. Což je vlastně dobrý, abych tady zbytečně nesekal, nebo nekutal, netěžil tyhle ty věci třeba právě diamantovým krumpáčem, což je naprostá blbost, jo. Hele, proč já to tady vůbec sekám, když já to vůbec nechci? Tak, tady koukám, že máme nějaký jeskyňky. Jeskyňky, temný místa, no. Nebudu to dále rozvádět, to je taková moje blbá vlastnost, že většinou tady vyplásnu něco, co má docela dost dobrý dvojsmysl. A to bych ale nechtěl. Tak, rozhodně se ale vrátíme sem, kde máme truhly. Ne, že bych tady chtěl něco ukládat, i když nebylo by to asi na škodu, jestli se to sem vejde, jakože vejde. Ale vrátil jsem se sem pro co? Pro co? Pro to, co tady vlastně nevidím. A to jsou semínka melounu, jestli čučím dobře. Ale myslím si, že jsem koukal fakt dobře. A tady máme nějaký melouny. Takže já si udělám ty semínka. Krumpáč ne. Krumpáč fakt na semínka neuděláme. Ale tohle bychom mohli. Takže kytku dopryč. Vezmeme nějaký melouniše. Tak prdneme jich sem třeba, aby to byl sudej počet, tak aby jsme jich měli pak 14. Tak, teď to přetransformujeme na tyhle melounové blbosti, na melounový semínka a prdneme to sem někam. Necháme se tady hezky vyrůst. Jak ono to vlastně funguje? Já to musím nasázet. Ty krásu, jakože takhle u vody. A tady na tom bloku to vyroste. Jo, tak to je docela dobrá věcička, no. Udělal jsem si jich krásný počet. To jsem opravdu nevěděl, že tenhle ten záhon má 7 a 7 takhle jakoby na ty liney, že potřebuji těch semínek. Zřejmě se daří. Tak tohle pokácíme. Nebo ne, že by se obilí kácelo. Já bych spíš nazval tuhle tu aktivitu, že to pokutáme a ty demente, ty blbečku, jeden šedej, táhně odkud přišel. A to je... To já nevím. Já vlastně nevím, odkud ty pocházíš. Ty se prostě vždycky vyskytneš a myslíš, že mě tady budeš dělat nějaký ty své blbosti, že mě tady budeš střílet. Ale to, ty kráso, na co já hraju? Difficult normal? Já se budu radši vyspat. Já tady... Nebudeme fightit, jdeme si to trošku zpestřit. Ale jakoby já bych s tím problém vlastně neměl. Ty blbečku malej. Táhni u ní, běž. Já bych s tím vlastně problém neměl, kdyby tady nebyly tamhle ty blbečci,
tyhle ty šedý blbečci, abyste mě přesně rozuměli, ale jako myslím si, že jestli to tady pokosíme docela vesele. Tak, hezky, dobře, hezky jsme se to tady vyskylili. Ne vyskylili, ale vykylili, abych to řekl úplně správně. Tak, máme jich tady poměrně hodně, za co jsem rád, takže stejčku bude pocem, stejčku bude hodně. No a to znamená, že doplňování Hungry Baru bude opravdu snadný. Hele, tamhle máme další koníčky nechám bejt, ale vidím, že se tady mezi nima skrývají krávy a myslím si, že je budu považovat za koně, ale ne. Já vás vidím, holky jedny. Tak, si je tady pěkně pokosíme a máme tady užitý. Já bych to normálně zrušil, ale já tě zabiju. Hej, Jitko, pocem. Tak, díky, že jsi mi zastavila. Prase. Tak, všechno takový, co není kůň, tak tady zabijem. Tak, jedna rána, šup, druhá rána, šup. Tak, a tamhle jsem viděl ještě nějakou krávu. Ono jich tady bylo víc. Ale tamhle jsem viděl, tamhle je, ona nezdrhla, to je nějaká nebojácná. Jitka nebojácná, jasně. Na jednu ránu? Poko, proč ne? Já, jakoby mě to nevadí, jo, aby jsme si to ujasnili, mě ne. Ale ta kráva by se sebou něco příště měla dělat, takže dostala jeden hit a bylo po ní. Dobře, proč ne? Tak, to bychom měli. A tamhle koukám, ještě zabiju tamhle tu spider krávu. To jako, to bychom mohli. Proč ne, jo? Tak, hele. Pizzo. Prdho, no tak to bylo ale dobrý, jak dostala hit ještě od země. Hele, prdho? Ne, já myslím, že půjdeš proti mně, ty jsi ale blbo, už z otočky jsem to chtěl dát. Tak, to dáme takhle, no. Takhle trapně, ale dal jsem jí, to je hlavní. Hele. Co tady máme a nemáme? No, jinak pozoruju trošku, někdy jsem tam asi lagy, je to možný, já nevím. Přijde mě to, ale víceméně to snad běží plynule. Každopádně já jsem to opravdu teďka zapnul, úplně, opravdu tak, jak to říkám, tak to bylo. Zapnul jsem Minecraft a šel jsem přímo nahrávat, takže vůbec jsem si tady nezjišťoval, co mám a nemám. Chtěl jsem to udělat tak trošku jakoby random způsobem. Je to tak blbý slovo použít random, hele. Trošičku se to někdy kousne, ale to nevadí. Příště to když tak natočím na druhém kompu, který je o mnohem výkonnější, ale to už zase někdy jindy. O tom teďka mluvit nebudu. Co jsem tu vzal? Já jsem vzal nějakou sazeničku, že jo. Tak vezmeme si tohleto, to rozhodně se nám bude hodit víc. Tady máme další a tady 7 kostí. Tak, prdneme to a uděláme znamelé z toho bonmíly. Vůbec nevím vlastně bone meal, no, namletý kost, já nevím, jak bych to jinak přeložil, já nevím, jestli to má nějaký překlad, to opravdu, teď zase bych nechtěl nějak kecat a říkat milnou informaci, ale jakoby myslím si sám, že to nemá, tak prd, to už je, že jo, že to je, jo, je to nejvyšší fáze tohodle. Tyhle tý sazeničky, takže hezky si to tady takhle nabounílujem. Jasně, mohl bych tady čekat, ale já si to chci takhle jako hezky, aby mě to vyrostlo na videu, že jo, proč ne? Tak, super. Některý nám rostou po třech, některý nám rostou po dvou. Myslím, že jeden nám tady dokonce vyrostl i po jednom, což bylo za starých verzí Minecraftu a mně se to osobně teda fakt líbilo. Nechápu, proč udělali tenhle ten blbej s prominutím fakt debilní systém, že musíte klikat tady asi milionkrát, a tady koukám, že ještě zelenej, jo, zelenej a jinak všechny mají asi stejný tón barvy, super. Tak, koukám, že tady mám ještě semínka, takže to nasázíme zatím klidně sem, ať nám to tady roste a aby jsme měli popřípadě zase nějaký ještě chlebíky. Děláš si z něj prdel? Tak dělej, hele, jako, já ti říkám, už to zapadá. 3, 2, 1, teď? Díky bohu, já už jsem si myslel, že se nevyspím. No i když vlastně nám by to bylo úplně takřka jedno a šumák, ale jenom pro ten pocit, že je den. Ještě jsem zapomněl na jednu věc, než tam vlítnem do toho dolu, že si musím vzít tady nějaký torče. Torče, tady jich mám, žuž běž pryč, tady jich mám 19, ale tak tohle prda, tohle vážení dámy a pánové, tohle je prda, tady jich mám 50 těch koulů, takže super, vezmu si půlku a ještě si budeme muset asi udělat styky, jelikož žádný tady nevidím, takže kde máme nějakou zásobičku větší dřeva, tady jsem to někam dával, tady přesně.
Tak, hopla, hopla. Uděláme si jich klidně hafec, klepec. Torčí taky budeme mít teďka poměrně hodně. Tak, tohle si vezmeme zpátky po zem. Vyhodíme to, no a vrhneme se teda na poslední aktivitu. Tohle taky nepotřebuji, tohle taky ne. A jenom ty torče. Tak, super, zbytek lopaty, jinak si myslím, že nepotřebuji. A tady si vezmeme 23 steaků, super. Takže jsme vybavený, myslím si, že parádně. A zkusíme nějaký to štěstí. Branchmine bych kutal nebo kopal do té doby, než najdem dia. Takže jasně, my ho můžeme najít klidně teďka hnedka, ale já si myslím, že se to jen tak nepovede. Přemýšlím, jakou vybrat, že jo? My jsme vlastně, to je takový pokřtění našeho branchmineu. Já mám takový dojem a pocit, že jsem tady ještě nic nekopal. No, tak panečku, to je super, takže vezmeme to někde od prostředka. Pravá, levá, pravá, levá, pravá. Takže doprava. A jdem tady, dobře. Kopnul jsem, už jsem začal kopat, takže nebudu to měnit. A jdeme zkusit štěstí. No, zatím to vypadá opravdu luxusně, opravdu. Vůbec si na nic nestěžu, kámenu je jakoby hodně, hodně třeba. Ne, fakt jako, už by tady ale něco mohlo být. To je jako vážně, to teďka bez srandy, protože co je tohleto? Jak se to jmenuje? Tady ta blbost. Granit, jasně. Tak, ale my chceme jakoby, ne jakoby, ale my chceme rudu, která se jmenuje diamant. Jestli to tak nazývat ruda, jasně určitě, ruda z Ostravy. Tak, tenhle štěrk by taky mohl zmizet. To mě tady pěkně štve, takže rovnou tady vykutáme takhle. Tak, pryč, super. A teď už by nás nic nemělo otravovat a bránit v tom, aby jsme nalezli nějakou, aspoň nějakou rudu. Prosím, nějaký jsme vůbec úrovni F3, že jo? Jasný. Tak, ježiš, teď se v tom naprosto nevyznal. YZ, jasně, Y jsme na 11. Ty kráso, to vypadá fakt úplně jinak. To vypadá úplně naprosto jinak, my si pamatuju. Já mám pocit, že jsem možná Minecraft už v této podobě zapnul. S tímhletím jakoby informačním panelem, nebo ještě nevím, jestli to vůbec nazývalo, to je jedno. Ale kde třeba mám teďka FPSka. Tam pink, blablabla, blok. Jo, tam je 60 FPS, jasně. Dobrý, tak už jsem se tam trošku zorientoval, ale je to teda, nevím, nechci hanit vývojáře z Mojangu, ale přijde mi to tak trošku nepřehledný. No, nevím, napište mi třeba svůj komentář, co si o tom myslíte, když je to tak trošku nepodstatný, lava nebude něco takového, já snad ne. Snad ne, to bych fakt nechtěl teďka. První po strašně dlouhý době let's play a hnedka se někde utopit v lávě, to by byl pěkný film na závěr teda. No hele, tak vypadá to, hele, vypadá to, že se nám poštěstilo. Normálně, věřte tomu nebo ne, ale začínáme nacházet nějaký rudy. Takže jako fakt super. Hele, já tady to někde osvětlím, abyste viděli dobře na to na videu. A tím to hasím, tím to končí. Vykutám to tady, uvidíme, jestli tady najdeme něco nebo ne. Já bych teda byl rád, kdybychom našli aspoň nějaký to dia, ale já vím, je to docela takový požadavek jako nelehký, protože najít dia vždycky to je něco. I když kolikrát se poštěstí a najdu najednou asi dvě ložiska u sebe. Takže to by taky dneska vůbec nebylo špatný. Ale já si myslím, že ne, že budeme rádi za to, že najdeme vůbec, že jsme našli redstone, že jsme tady našli nějaký blbý uhlí, jak to tak vidím, protože tohle je asi hodně smolná žíla. No, uvidíme. Nechci to zakřiknout, zaklepáme, aby jsme něco našli, ale zatím to tak nevypadá. Tak tady máme další redstone, který se nám rozhodně hodí. Jedna věc je ta, že hodně prahnu po diamantu, ale žuši, co to bylo, ale rozhodně ne diamant, ale redstone určitě potřebujeme hodně, protože plánuju velký, docela dosti velký projekty na to, aby jsme vypláceli hodně redstone, takže čím víc ho nakutáme, tím víc budu šťastnější. To uhlí tady teďka necháme, se eventuálně vytěžím za kamerou, protože teďka opravdu nemám zájem o to, aby se tady tím zdržoval. No a nevím. S tím já to nevypadá moc jako světle, jo. Ale tak náhoda je blbec, co se tady najednou ukáže a budeme ještě slavit, ale fakt nevypadá to moc slavně. Takže ještě tady párkrát kopnem a já bych to tak nějak pomalinku polehunku viděl, že tohle to video ukončíme, jelikož bude mít asi taky poměrně dost, i když to bude sestříhaný. A pokud to nenajdeme teda tady, kde jsme našli díky bohu i ty redstone, tak prdneme to sem. Jednoduchý systém, jak se zbavit vody, takhle torčkou, což je vychytávka. Tak tady nic není, očividně. Tady máme nějaký redstone, další redstone. A dia v čoudu. Dia vyloženě v čoudu, protože fakt jsem si tady nikdy nevšiml, že by tady byli. Dá se skrčit? Nedá. Mohli by přidat do Minecraftu nějakou animaci stylu, že se jako plazíte, nebo něco takového. To by nebylo špatný. No, ale to je no. Já bych to viděl na to, že asi tohleto video desk. To my jsme nevykutali zas takovej dlouhý pruh a ono se to zdá, že jakoby, že to nakutáte strašně moc. No to nevadí. Viděl bych to na to, že tohleto video dneska už ukončíme, protože bude mít asi poměrně hodně minut, nebo jak jsem říkal, ne hodně minut jako takovýto video, ale já už tady sedím poměrně dlouho a už ztrácím takovou tu energii do toho videa, takže nechtěl bych to zbytečně nějakým způsobem pokazit a ukončíme to video. Pokud se vám líbilo, tak určitě zanechte like, odběr či koment a koment třeba s nějakou dobrou připomínkou, co by třeba mohla vylepšit nadcházející videa z Minecraftu nebo videa celkově, proč ne? A to by bylo opravdu všechno. Ještě jednou vám děkuju za zhlídnutí a příště se uvidíme zase z Minecraftu nebo nějakýho let's play na nějakou hru nebo prostě z nějakého videa. Takže jo, to by bylo všechno, já se vám loučím a aloha!